nachází chata Kříva Žlutá, která je takovým výchozím bodem právě směrem nahoru na Kralsku. Chata funguje jako místo pro přenocování, je tam restaurace, dá se tam posedit a také to dvě vody, které bude v další nezere v našeho dorce, tak se v zimě, nebo na začátku zimě, když tak se tady dá utápět pod ledem. Místa světě, kde se můžete potopit pod led, tří ulož toho nemáme. A jedno z nich je právě tady ty chaty, které se dá utopit pod led. Je takový extrémní jezera je tam hezké výšce 1013 metrů. Na spali byla 10 metrů, takže jsme se skoupali další 10 metrů. Předpokládná bez kameru, jak si vypadá na hoře na další dvě. Tak vypadá to v podstatě úplně stejně, jako to se vidíte v karikulatě. Takže to byla viditelnost lepší než tady, ale vypadá, že až není horší než tady. Thank you.
Takže tam se dá schovat. Jo, někdo, kdo chce zůstat u chaty? Kdo? Takže jde para horu.